Dobrý podvečer, dámy a pánové a samozřejmě vážení hosté, respektive spíše hostky, jak si koukám kolem sebe. Já bych vás chtěl přivítat jménem Katolická práva demokratizaci a konec konců obecněji jménem pořadatelů, snad můžu za ní mluvit, týdne lidských práv, který po celý tento týden vlastně probíhá. Na této dnešní debatě. Ta debata, jak už zřejmě jste pochopili, proto jste tady, se bude týkat muslimských šátků, respektive ten název zní muslimské šátky v pohled nejen právní. My jsme si dovolili pozvat a jsme velice rádi, že oni naše pozvání přijali, několik hostů, které já zprava s dovolením představím. Takže nejdříve tady máme Kláru Popovou, koordinátorku projektu Muslimové očima českých školáků. Potom Jana Potěšila z odboru bezpečnostní politiky Ministerstva vnitra České republiky, veřejnou ochránkyni práv Anu Šabatovou a soudkyni Ústavního soudu Kateřinu Šimáčkovou. Já doufám, že se nám dnes podaří na ten problém nahlédnout z různých úhlů, ze všech možných úhlů pohledu a samozřejmě i vy, kteří tady sedíte v auditoriu, že nám položíte, nebo respektive spíš hostům, položíte otázky, které tu debatu rozvinou nějakým zajímavým směrem. Já si dovolím jenom velice stručné úvodní slovo předtím, než předám slovo našim hostům. A pokusil bych se velice stručně nastínit nějaký půdorys, na kterém se ta debata může odehrát. V podstatě, pokud se bavíme o muslimských šátcích, jak zní ten název té debaty, tak první otázka, kterou si v tomhle kontextu zřejmě musíme položit, je, nakolik vlastně ty šátky takzvané jsou spojeny s islámem. Jestli je to fenomén, který se pojí čistě s islámem nebo s nějakou kulturou v širším slova smyslu, a naopak, jestli islám z druhé strany nošení šátků vyžaduje, nebo jestli je to pojev pouze některých forem islámu, ať už dejme tomu forem, řekněme, věroučných, anebo geograficky omezených. To je fakticky. Potom samozřejmě se můžeme bavit o faktických otázkách muslimských šátků v České republice. To znamená, nakolik skutečně nošení muslimských šátků v České republice je rozšířené, kdo ty muslimské šátky nosí. A samozřejmě další faktická otázka, která samozřejmě v této debatě zazní, a proto není žádný důvod, abych nezmínil už teď, zda to nošení šátků v České republice je tedy dobrovolné, nebo zda jsou ty ženy k tomu nějak nuceny, ať už přímo nebo nepřímo prostřednictvím nějakého sociálního tlaku. Další otázka, kterou samozřejmě můžeme zodpovídat z těch faktických, je, jak se nošení šátků v České republice staví společnost. Znamená, jakému jednání, zacházení, názorům jsou ty ženy, které ty šátky nosí, vystaveny. Potom samozřejmě se můžeme dostat k těm problémům právním. To znamená, v podstatě je nošení muslimských šátků nebo je nošení šátků obecně projevem nějakého základního práva, nebo je to něco, co s základními právy vůbec nesouvisí. Samozřejmě v závislosti na téhle otázku, na odpovědi na tuto otázku si budeme klást otázky další. Můžeme vůbec nošení těchto šátků nějak regulovat? Můžeme do toho mocensky zasahovat? Nebo je to a priori podezřelé, a priori dokonce snad nepřípustné? Pokud se budeme bavit o té regulaci, tak první odpověď nebo první otázka, kterou vždycky si musíme položit, je, proč vlastně chceme něco regulovat? Jaký je ten cíl té regulace? A tady těch odpovědí se nabízí celá škála. Od odpovědí velice širokých, jako je, řekněme, sekularizace veřejného prostoru, tam se samozřejmě může vést debata o tom, nakolik je to vůbec legitimní zájem, po ty, řekněme, velice specifické důvody, jako je třeba ochrana veřejné bezpečnosti,
což samozřejmě nebude se týkat všech šátků, ale dejme tomu jenom situací, kdy je někdo zahalený celý. A někde mezi tím se zřejmě bude zacházet důvod, o kterém se taky velice často mluví, a to je ochrana žen, které snad možná, a to je právě otázka faktická, na kterou se budeme snažit také odpovědět, pokud jsou ty některé ženy k tomu nošení šátků nuceny, zdá není legitimním zájem, legitimním cílem snažit se je v uvozovkách emancipovat, snažit se prostřednictvím té regulace proti tomuto útlaku bojovat. Já ale předpokládám, nebo jsem si téměř jistý, že naši hosté uvidí, nebo respektive do toho problému dokážou dnes ještě úplně další pohled, když se nebudou na tom půdorysu, který jsem tady vytyčil, pohybovat. Považuji to skoro za nemožné, že bych v podstatě tu celou debatu dokázal tady na těch několika minutách shrnout, a proto nemůžu zřejmě v tuto dobu udělat nic lepšího, než předat slovo kromě mě jedinému muži v této debatě, Janu Botměšilovi, tedy z Ministerstva vnitra, z odboru bezpečnostní politiky, který nás do těch základních právních faktických problémů uvede a určitě mnohem kvalifikovanější, než jsem to udělal já. Velmi děkuji za slovo panu Vyhnánkovi. Ještě úplně na úvod bych řekl tolik, že zde hovořím za sebe, sice jsem někde zaměstnán, ale dnes mám dovolenou a byl bych rád, aby to tak bylo i bráno, že říkám pouze své názory, tak jako u odborných článků vždy tam mám nějakou doušku, že vyjadřuje to můj osobní názor. Tolik pro pořádek. Téma dnešní diskuze se týká zahalování žen. Nejčastěji pro to zahalení používám pojem hijab. K tomu bych chtěl uvést tolik, že někdy je tento pojem nesprávně interpretován. Vlastně v avízu té akce byla řeč o tom, že je to způsob zahalení, ano, lze to tak pojímat, ale primárně hijab je určitý princip oddělení žen a mužů ve veřejné sféře. To znamená, že oddělené třídy pro hochy a dívky je hijab, oddělené vagóny je hijab, zvláštní část domů pro ženy je hijab a i nějaký způsob zahalení je hijab, případně hijab v tom užším slova smyslu. Za hijab nebo projev toho konceptu hijabu lze považovat teda i šádu, burku, niqab, jednoho orientalisty, která na sebe nechce upozorňovat, nosí šiltovku, a je to hijab. Takže tolik k tomu hijabu. Pokud jde o nějaké normativní texty, na co už zde můj předřečník narazil, tak v podstatě těch pramenů primárních není mnoho. V Koránu se říká, že mají ženy zahalovat své ozdoby. V hadísech pak je řeč o tom, že ženy mají mít zakryté celé tělo, vyjma tedy tváře a rukou. Je na to několik hadísů o tom, co hadís je tedy zpráva o tom, co prorok údajně řekl, konal a tak dále. Taky několik hadísů o tom, že stanovil tato pravidla. Předpokládá se, že v době proroka Muhammada to zahalování nebylo rozšířené a spíš se stalo zvykem až po expanzi islámu, kdy tento zvyk byl převzat nebo akceptován z Byzance a z Perzie. Ostatně dnes, když máte nějaká ta právní pojednání, tak se tam vždy na začátku uvádí, že i židé a křesťané to tak dělají, takže to asi bude dobře. To se týká tedy samotného toho zahalení, můžeme samozřejmě dál se o tom bavit podrobněji. A pokud jde o to, jak se s tím můžeme či nemůžeme vyrovnávat v evropském prostředí, tak já se omlouvám, začal být trošku ze široka, i pro ty, kdo nejsou právníky. Máme určitou hierarchii pramenů práva. Úplně na vrcholu té hierarchie existuje ústava, respektive ústavní zákony, což je především ústava a listina základních práv a svobod. Ústavní soud na tuto úroveň staví i mezinárodní smlouvy o lidských právech. U nás jde primárně o Evropskou úmluvu o lidských právech a základních svobodách. Dále v jakémsi mezipatře jsou mezinárodní smlouvy, u nás vyšlo nejspíš většinou o evropské právo, pak máme zákony a podzákonné normy, jako jsou nařízení vlády, vyhlášky ministerstev, případně nařízení
rady obce, vyhlášky, obecně závazné vyhlášky obcí, případně různé vnitřní předpisy, jako například školní řád. Pokud se podíváme z vrcholu té pyramidy, tak tam máme zakotvena nějaká základní práva, například svobodu vyznání. Ta základní práva a svobody lze omezovat pouze zákonem na základě ústavou stanovených titulů nebo Evropskou úmluvou uvedených titulů, například veřejný pořádek, ochrana bezpečnosti, zdraví, práv jiných, a je-li to v demokratické společnosti nezbytné. To znamená, nemůžeme regulovat třeba svobodu vyznání vyhláškou, což zkoušeli Teplice a nevím, jak je to napadlo, protože ta paní, která to navrhovala, má 2 právnické tituly. Ne. Ale no, k tomu se možná dostaneme k těm vyhláškám. Takže lze to regulovat pouze zákonem. V českém právu známe dva případy regulace zahalování, a to v rámci shromáždění. Podle zákona právu shromažďovacím, kde to míří především na chuligány, aby neházeli kostky anonymně. A v zákoně o přestupcích v případě fanoušků na stadionech zase, aby nezapalovali světlice, neprali se, byli identifikovatelní. V jiných případech to regulovat nelze, respektive není to regulováno. V jiných evropských zemích existují zákony, zejména jde o Francii, Belgii, kde nějakým způsobem zahalování regulováno je. Například ve Francii žákyně středních škol, tuším, a vysokých nesmí nosit šátek, co je symbol, byť to není symbol, ale pouze způsob nějaké aplikace náboženskoprávních norem, podobně jako třeba nebudou jíst vepřové, nebo nebudou chodit nahoře bez na koupališti. A v poslední době byl zákonem zakázáno ve Francii nošení zahalení, které zakrývá celý obličej. Z takových trošku zvláštních důvodů, ale Evropský soud pro lidská práva, který v zásadě přiznává široký prostor pro uvážení těm národním státům, tak to aproboval. Bylo zde zmíněno ta hierarchie právních norem a třeba ten školní řád, možná se k tomu ještě dostaneme, nebo paní doktorka Šabatová se k tomu vyjádří. V novinách zahýbala taková aféra, jakože Šabatová povolila šátky, tak Šabatová pouze shledala, že zde jsou nějaké ústavní normy, že školní řád nemůže nad rámec nějakých ústavních limitů a bez zákonné opory regulovat, kdo co smí nebo nesmí nosit z náboženských důvodů na sobě, a konstatovala tam tedy nepřímou diskriminaci, kdy navenek neutrální pravidlo nepříznivě dopadalo na určitou skupinu osob. To znamená, myslím, že ta hysterie, která se kolem toho rozpoutala, je zbytečná. Chtěl bych vyjádřit své uznání paní Šabatové za její statečnost, se čelí, ale jsem přesvědčen, že kdokoliv jiný při poctivé aplikaci pramenů práva by musel dospět úplně stejného závěru. Tím bych zatím skončil, děkuji. Tak, já děkuji Janu Podměšilovi za to úvodní slovo, nepochybně ještě bude spousta prostoru pro otázky, jenomže poprosím vás ty otázky, abychom nechali až poté to všichni předřečníci, patřiční řečníci, to úvodní slovo budu mít za sebou. Takže teď bych předal slovo Kláře Popové. Dobrý den, děkuji. Já bych možná se přesunula z té právnické sféry, vzhledem k tomu, že tady taky jako jediná z řečníků nemám právnické vzdělání a nechtěla bych si na to hrát. A spíš řeknu něco o tom, kolik vlastně muslimů v Čechách žije a částečně, co je to za lidi, jaké s nimi mám třeba já osobně zkušenosti. A pak vzhledem k tomu, že bylo zmíněno, že jsem koordinátorkou vzdělávacího projektu pro střední školy, tak jak představujeme zahalování právě středoškoláků. Co se týká muslimů v České republice, podle údajů z posledního sčítání lidu u nás žije 3385 osob, které sami sebe identifikují jako muslimy. A podle neoficiálních údajů se to číslo pohybuje někde mezi 10 a 20 tisíci. Každopádně je to velmi malá skupina
a třeba ve srovnání se zeměmi, kde se o muslimech také hodně mluví, jako je Německo, Francie, Velká Británie, tak muslimové v České republice nepochází z nějaké jedné konkrétní muslimské země. Podle nejrůznějších údajů pochází z více než 70 či dokonce více než 80 různých zemí, přičemž žádná z těch národností nepřevažuje. Jsou mezi nimi kromě rodinných muslimů, kteří se narodili v muslimské zemi, muslimů, kteří se narodili muslimským rodičům na českém území, tak i konvertité, což jsou Češi, kteří se rozhodli přijmout islám za své náboženství z různých důvodů. Co se týká zahalování, tak přirozeně ženy tvoří část jistou muslimské komunity nebo skupiny u nás a zahalují se různým způsobem. Pokud bych vzala to slovo hijab v tom významu, v jakém se používá jako druh zahalení, což znamená šátek, který zakrývá vlasy, krk a nějakou část hrudníku, tak ten je mezi muslimkami, které se zahalují, zřejmě nejrozšířenější. Objevuje se i několik těch, které si zakrývají obličej, ale když je člověk potká, tak většinou se nakonec jedná spíše o turistky z muslimských zemí. Já osobně minimálně v Praze, nevím, jak je to v Brně, tak neznám žádnou ženu, která by žila v České republice a nosila tento druh zahalení, který by tedy, jak bylo řečeno, třeba mohl znemožňovat identifikaci. Pokud šátek nosí, jedná se většinou o ten hijab zahalující vlasy a krk. Co se týká toho samotného nošení šátku, tak samozřejmě některé muslimky ho nosí a některé nenosí. Najdou si proto vždy nějaké vysvětlení a odůvodnění v Koránu nebo v rámci tradice třeba své rodiny. Jsou potom samozřejmě i ty muslimky, které ho nosí, tak říkajíc občas. Nosí ho, když jdou do mešity, nosí ho, když se potkají se svými muslimskými přáteli, ale z nejrůznějších důvodů ho nenosí v momentě, kdy třeba jdou do práce. Většinou je to proto, že se obávají reakcí veřejnosti. Jsou to jak konvertitky, které jakoby tak nějak teprve pronikají do toho života muslimů a tudíž nechtějí dát třeba každému najevo, že jsou muslimky, tak se toto objevuje i u rodilých muslimek, které mají obavy, že by třeba mohly přijít o zaměstnání nebo nějak jinak být jakoby vyčlenění ze společnosti právě proto, že by ten šátek nosili. V tomhle jsem se podílela na takovém jenom drobném výzkumu, kdy bylo osloveno 66 českých firm s tím, že polovině byl zaslán životopis uchazečky o pozici asistentky bez zahalení vlasů, bez hijabu, a druhé polovině úplně identický životopis, ale se zahalenými vlasy. Dívka, která měla zahalené vlasy, tak nebyla pozvaná ani jednou na pohovor. Dívka, která je neměla zahalené, tak byla v 18% pozvaná na osobní pohovor. U té se zahalenými vlasy se ještě k nám dostal případ, že se to posílalo po celé firmě jako dobrý vtip, že muslimka žádá o práci. Takže to, že ho některé ženy nenosí ten hijab jakoby pořád, samozřejmě má i v tomhle své opodstatnění a často mají problémy se hledáním práce, přestože jsou vzdělané, mají třeba i nějakou praxi předchozího zaměstnání, pak se například po mateřské nebo někdy vrací do práce a opravdu poměrně obtížně ji hledají a některé potom z toho důvodu, aby prostě mohli pracovat, tak třeba se rozhodnou, že prostě nebudou ten šátek nosit nebo minimálně si ho nevezmou, když o tu práci žádají. Co se týká muslimek, které znám v Praze, tak neznám žádnou muslimku, která by byla to nošení šátku nucena, ať už svojí rodinou nebo komunitou. Naopak, vzhledem k tomu, že žijeme v zemi, která je nemuslimská a těch muslimové jsou tady skutečně malou menšinou, je na ně často pohlíženo trošku skrz prsty, tak si naopak musí většinou vybojovat, aby ten šátek nosit mohli. Je to trošku opačné než v některých muslimských zemích, kde společnost automaticky předpokládá, že je šátek nošen, ale když ho někdo nosit nechce, tak musí si obhajovat, proč ho nechce nosit a může to být v některých zemích, zvláště těch, kde
není ta svoboda k tomu dostatečná, poměrně obtížné, tak u nás je to přesně naopak, že si ať už před rodinou, nebo před přáteli, nebo případně ve škole, v práci, opravdu to musí každému vysvětlovat, proč se k tomuto kroku rozhodli, proč šátek nosí, proč nosí šátek a nejsou u toho teroristky a tak dále. Takže je to určité rozhodnutí, ke kterému, když ty ženy dospějí, tak potom si za ním opravdu musí stát a musí to každému vysvětlovat a musí nést věci, které jsou s tím spojeny. A co se týká toho, jak představujeme zahalování studentů středních škol, které se účastní našich seminářů, tak tam se snažíme, nebo zohledňujeme i to, jaká je praxe v některých muslimských zemích a v podstatě celou tu škálu přístupů k zahalování. Od situace, kdy žena například u nás se rozhodne zahálení nosit, považuje to za skvělé rozhodnutí a cítí se tam dobře, přes, bych řekla, poměrně obvyklé situace, kdy když se žena narodí v muslimské zemi, tak to tak nějak automaticky předpokládám, že se v nějakém věku začne zahalovat a pokud se zahalovat nebude, tak ji nebudou brát dostatečně vážně, nebude mít respekt svého okolí. A samozřejmě tam zohledňujeme i ty případy, kdy jsou ženy k zahalování nuceny. Můžou být nuceny buď to svou rodinou, která to považuje za nutnost, anebo mohou být nuceny státem, pokud takový stát má nařízení, že musí ženy šátky nosit. Tak, to je asi všechno v té technické stránce. Pokud vás jsem na něco zapomněla, tak ráda zodpovím dotazy. Vám velice děkuji za ten zajímavý příspěvek a teď bez dalšího předám zase slovo Aně Šabat, veřejné ochránkyni práv, která se vždy jednak k tomu relativně známému případu vysloví a rovněž také k roli veřejného ochránce právě v úkolu roli obecní. Já jsem říkala, že přestože tady asi bude velmi poučené, přestože jsem čekala, že tady bude velmi poučené auditorium, tak přesto považuji za docela důležité říci, že veřejná ochránkyně práv, krom toho, že vyřizuje stížnosti na jednání úřadů, což je klasická původní činnost ombudsmana, tak je od roku 2009 také místem pro rovnost, čímž český stát splnil svůj úkol, který vyplývá z několika evropských směrnic, mimo jiné z té antidiskriminační směrnice, o které se teď mluví v souvislosti s Evropskou komisí a impeachmentem vůči České republice. To znamená, ten úkol, že zřídí nějaké místo, které bude kultivovat společnost v otázkách diskriminace. V této souvislosti máme několik zákonných úkolů. Jeden z nich je pomáhat obětem diskriminace. Další úkol je vydávat doporučení a stanoviska. Pak máme také za úkol dělat výzkumy, abychom vlastně dokázali odhalit nepřímou diskriminaci. A čtvrtý úkol máme udržovat kontakty s evropskými místy pro rovnost. Jako velmi intenzivně vlastně jsme zapojeni do té sítě, do Equinetu. Myslím si, že to rozumné. Žijeme v Evropě a je třeba nějakým způsobem se snažit nalézat minimálně obdobná řešení situací, které nastávají společně, jako jsme se rozhodli v Evropě, že budeme diskriminaci považovat za nesprávnou a že se proti ní budeme nějakým způsobem snažit vymezovat. Ta doporučení, nebo ty úkoly jsou takové, jako zdají se hodně měkké. Já si myslím, že to je dobře, protože hodně diskriminačních situací vzniká se stereotypů, předsudků a mnohé jsou nezamýšlené a tam určitě je dobře začít těmi měkkými přesvědčovacími metodami, nějakým narovnáním, vysvětlením,
posouzením, vyvoláním diskuse a posouváním situace dál. Vy asi všichni víte, že se už na mého předchůdce to nálodí v listopadu obrátila somálská dívka, která ještě se svojí přítelkyní se stala aktérkou situace, kdy se pokoušeli vstoupit na střední školu pro dokreslení. Myslím, že tady je docela jako prostor pro toto vysvětlit trošku více. Ona byla uznanou uprchlící a ta její kamarádka z Afghánistánu byla v řízení azylovém, ještě neměla přiznaný azyl. Oni spolupracovali s jedním občanským sdružením, které se snaží jako pomáhat integrovat lidi, kteří se stanou jako uprchlíky a dá se předpokládat, že nějakou delší dobu v České republice zůstanou. Pokoušeli se jim, pomohli jim získat jakýsi kurz, který umožňuje český školský systém, který nahrazuje do určité míry základní vzdělání a potom pro ně hledali nějaký typ uplatnění, prostě nějaké vzdělání, které by mohli ve svém věku ještě úspěšně absolvovat, aby se mohli zařadit do společnosti. A vybrali vlastně se souhlasem těch dívek zdravotní školu, 4letou střední vlastně, znamená, už by v té škole byli tedy jako vlastně podstatně starší, ale bylo to se souhlasem. Poprvé je doprovázela pracovnice toho občanského sdružení a na to první jednání, kde to bylo v zásadě nějakým způsobem částečně dohodnuto, i když tam už padaly nějaké otázky na ty šátky, protože obě dvě ty dívky ty šátky samozřejmě měly na sobě. Potom po druhé, když navštívili školu, tak byli bez tohoto doprovodu, takže a oni neuměli, minimálně táta, s kterou já jsem hovořila, neuměla dobře česky, uměla jen trochu česky, takže tam jako není úplně jasný ten obsah té debaty. A na potřetí přišli tedy do školy prvního, oni se jako chápali teda, že jsou jako zapsané a přišli v šátcích a ředitelka školy je nechala pozvat do zborovny a vlastně velmi jako autoritativně vyzvala je, aby ten šátek odložili. Přičemž ta jedna, tedy ta, která se pak na nás obrátila, to se rozhodla neudělat a následně na to teda v té konfrontaci pak z té školy odešla. Ta druhá, to je docela pozoruhodné a ukazuje to, jak je to jako vlastně těžké v těch situacích se rozhodovat, se rozhodla postupovat jinak, ten šátek jako odložila potom a do té školy ještě nějakou dobu chodila. Jsou i takové úvahy, že ona byla teprve žadatelkou o azyl a nechtěla na sebe upozorňovat příliš a po několika měsících v té škole se cítila tak špatně, jako fyzicky jako špatně, takže ze školy odešla, už o ní teda nic nevím. To občanské sdružení tehdy, které pomáhalo těm dívkám, se domnívalo, že jde o nedorozumění, protože z těch kontaktů, kdy doprovázeli ty dívky do školy, neměli dojem, že by ta paní ředitelka, i když jako se ptala, co budou dělat na praxích a v jiných situacích v té škole než v teoretickém vyučování, tak neměli dojem, že by vyslovila jasně jako podmínku, že musí být bez šátku, tak napsali takový zdvořilý dopis, jak se to odehrálo a vlastně obsahem toho dopisu právě byl popis té situace, včetně toho výroku, že paní ředitelka napsala, že té dívce vlastně přikázala, aby se ten šátek sundala.
což se ukázalo vlastně velmi pro nás důkazně hodnotná věc, ten dopis, protože jinak jsme se ocitli v situaci, kdy potom později ředitelka školy změnila tu výpověď a uváděla vlastně jiné důvody a několikrát změnila tu svou argumentaci a nebýt tohoto dopisu, tak by se ocitla v určité důkazní nouzi. Tak to jsem v podstatě neměla pochyb o tom, že ten tlak šel ze strany ředitelky a tím, že ji přinutila na základě ona, jak říkala, toho školního řádu, tedy toho neutrálního pravidla, o němž tady byla řeč, které ale na ty dívky dopadalo úplně jinak než na všechny ostatní v té škole, tak ji přinutila vlastně přístupu ke vzdělání. To byl ten závěr, že vlastně bylo znemožněno vzdělávání. Vyšli jsme vlastně z toho klasického testu, jak ho taky používá ten Evropský soud pro lidská práva. V tom našem stanovisku konstatovali jsme, že neexistuje zákon, který by to upravoval nošení těchto projevů náboženských. Takže jsme museli vyjít z listiny, z Evropské úmluvy a z antidiskriminačního zákona, který vlastně to pravidlo, že lze zasáhnout nebo za určitých okolností formuluje. A my jsme při teoretické výuce dospěli k závěru, že není možné požadovat odmnožení šátku. Jinak jsme se vyjádřili k tělocviku, kde jsme chtěli jsme předjímat všechny další situace, že jsme předpokládali, že v té argumentaci potom by mohlo být důležité i říct, jak se stavíme k těm dalším situacím, které mohou nastat. Tak v tom tělocviku se domníváme, že je velmi schůdná alternativa těch takzvaných sportovních muslimských šátků. Je taková velmi lehká kukla vlastně bílá, která z mého pohledu je daleko bezpečnější než volně vlající vlasy. A třetí situace, s tou jsme se museli nějak vypořádat, kdyby chodila na praxi ta dívka. Tam jsme konzultovali ředitelku největší české nemocnice. Je to Všeobecná fakultní nemocnice v Praze. A mimo jiné proto, že jsem si já všimla, když jsem tam loni v létě často docházela, že viděla jsem tam prostě dívky, které nosily šátek a vypadalo to, že jsou to medičky. A to ne jednou, ale jako častěji. To znamená, že tam je nějaký program s praxema v té škole, kterého se určitě účastní možná sestry zdravotní a možná budoucí lékařky. To jsem tak jako hluboce nezkoumala, ale proto mě to napadlo se vlastně na tu ředitelku obrátit. A ona nám vlastně řekla, jak to upravují u nich v nemocnici, že ty oddělení si to v zásadě mohou upravovat celkem volně, ale že existuje vyhláška, která upravuje nošení ochranných pomůcek na některých odděleních. Jedná se zejména o jípky, ára, infekční oddělení a celou řadu těch pomůcek. Že to je jediné, co vlastně oni v nemocnici reguluje to oblečení. Já jsem tedy často navštěvovala jednotku intenzivní péče a zajímavé je tedy, že tam bylo dosti volné oblékání, včetně toho, že lékaři tam občas přicházeli v civilu a jako prostě nebylo to tak, že by všichni měli úplně to stejné na hlavě. A na základě tohoto zvážení a na základě znalosti určité judikatury, teda evropské, jsme formulovali tu třetí situaci tak, že toto bychom nepovažovali za zásah do základního práva, protože to sleduje legitimní cíl ochrany zdraví a je se to jako nezbytné demokratické společnosti a přiměřené. No a co se stalo pak, co se stalo, možná můžeme v dalších debatách o tom. Ještě chci říct, že stala se nám bylo to publikováno, takže není to zatajit prostě někdo z úřadu
to vynesl to stanovisko dříve z našeho interního zpravodaje, než my jsme chtěli nejdříve dokončit ten proces výměny názoru s tou paní ředitelkou a teprve potom připravit tu informaci pro veřejnost. V podstatě až poté, co třeba s ní bychom uzavřeli to šetření. Ještě chci říct, že nám samozřejmě nejde jako primárně o to někoho pranířovat, ale přispět k nápravě pro toho člověka minimálně k nějakému aspoň formální satisfakci toho člověka, který se na nás obrátí, v tomto případě té dívky. A další postup je už v rukou té dívky, jestli ona se rozhodne nebo nerozhodne obrátit na soud a případně nějak dál se dožadovat ochrany českého státu. No, takže ta publikace nebyla v naší režii a přestože nemohli jsme tomu připravit přátelskou konferenci, kde bychom mohli jako podrobně vysvětlit všechny okolnosti, souvislosti, novináři by dostali hlavně to stanovisko, včetně těch nuancí a mohla se aspoň trochu vést nějaká jako aspoň částečně racionální debata. Místo toho byly dvě strany v Lidových novinách, kde třeba to stanovisko vůbec nebylo, ačkoliv ty noviny ho měly. Ale nebyly tam třeba ty nuance. Jo, jako dostalo se to celé, ale za to tam byly na té hlavní stránce tam to celé zahalení, jo, a už se rozjela z toho ta mediální smršť. A teďka to už končím. Já děkuji Ani Šabatové za to, jak v podstatě představila možná i ty méně známé aspekty toho případu, který jsme si možná mysleli, že všichni známe z novin, ale jak se ukázalo, jsme ho neznali až tak dopodrobna. A teď bych dal prostor naší čtvrté hostce, Kateřině Šimáčkové, která se na to nepochybně nám podívá ještě z trošku jiného pohledu na celou tu problematiku. Děkuji, jak mě určitě znáte, tak trošičku netradičního, který se ode mě úplně nečeká, protože já jako soudkyně ústavního soudu vám nemůžu říct, jestli veřejná ochránkyně práv postupovala v této věci správně, zejména i s přihlédnutím k tomu, že naznačuje, že by celá věc mohla být ještě řešena soudní cestou. A dokonce ani nemůžu poradit zákonodárci, jak má udělat zákon o zákazu muslimských šátků, tak aby prošel před Českým ústavním soudem, což určitě někteří by rádi přivítali. Ale já bych se na celý ten případ, a dokonce bych řekla, že já ani nechci reagovat na ten případ, který tedy se stal, ale na tu debatu, která následovala. A v podstatě, tak jak tady kolega Podměšil pěkně představil celou tu hierarchii, na které stojí česká ústavnost, tak ona je ještě jedna věc jakoby nad celou tou hierarchií a to jsou ty základní hodnoty, na kterých stojí demokratický právní stát. A já bych se ráda reagovala na proběhlou debatu právě tímto pohledem. A ještě druhý pohled bych vám nabídla. Existuje americký právní filozof Rorty, který říká, že vlastně základem lidskoprávního pohledu vždycky musí být empatie. Že vlastně nemůžeme řešit lidskoprávní problémy, pokud nejsme schopni empatie a toho vlastně zamyslet se nad tím příběhem o pohledem těch jednotlivých hráčů. Takže já vám nabídnu neprávnické zamýšlení o ženském studu a našich pravidlech, jestli dovolíte. V 80. letech jsem byla studentkou gymnázia a všechny studentky gymnázia na Lechově ulici v Brně musely chodit do tělocviku v bílém tričku a v takových těch modrých trenýrkách, které měly tu gumu, která se zařezávala do zadku. A cvičili jsme na hřišti, na který byl pohled z celého, tedy z okna celého toho gymnázia, jak cvičíme na tom hřišti. A já samozřejmě jsem byla jedničkářka, asi jsem neměla jiné známky než samé jedničky, ale právě v tom prvním ročníku na gymnáziu Lerchova ulice jsem měla 2 dvojky z branné výchovy a z tělesné výchovy. Právě proto, že jsem trvala na tom, že do tělocviku budu chodit v teplákách. Prostě jsem zjistila, že cvičení v těch trenýrkách je pro mě vlastně nepřijatelným ponížením, až bych řekla.
Proto mně přijde velmi zajímavé, že jedna část, ještě bych řekla, toho kultivovaného diskurzu, který se vyvinul okolo toho rozhodnutí, okolo celé té historky, myslím, že bylo v té základní škole, tak se právě vlastně týkala toho, že ti hodní mladí human rightisti v oblecích budou chránit tedy ty nebohé ženy před diskriminací, že tedy oni musí nosit šátek a muži šátek nemusí. Víte, právě jednou z těch vysokých hodnot, na kterých celá naše ústavnost stojí, a dokonce bych řekla, že velká většina aktuálních ústavních vědců stojí na tom, že to je hodnota nejvyšší, je hodnota lidské důstojnosti. A v té hodnotě lidské důstojnosti je samozřejmě obsažen i respekt k lidskému studu a k ženskému studu zvláště, bych řekla. A z tohoto pohledu si myslím, že naše země by měla být dignitaristická, založená na této důstojnosti a popravdě řečeno jako příslušnice této společnosti chci, aby si každá žena mohla rozhodnout, jak chce sama o rozsahu svého odhalení a zahalení. Mimo jiné právě proto, že třeba já jsem byla konfrontována touto historkou a vystavena velmi nepříjemné situaci a věřte mi, že moje babička nebyla nadšená, že jsem měla dvojku na vysvědčení. Krom toho, takže to je ten první pohled, který opravdu považuji za důležitý a opravdu každý z nás, když se nad tím zamyslíme, tak mnohem jednodušší je mít trošku něco víc zahaleno, než trošku něco víc, než je nám komfortní mít odhaleno. Takže to je první myšlenka, kterou bych v té debatě řekla. Druhá, možná stejně veliká hodnota, na které demokracie stojí, když ti libertariáni a dignitisté zrovna o tom vedou trošku debatu, ale tady si myslím, že zvládneme uchovat obě ty hodnoty a to je hodnota lidské svobody. Ono totiž druhý důvod, proč mě jako tu studentku prvního ročníku gymnázia vadilo, že musí mít ty trenýrky. Samozřejmě bylo to, že to nevyjadřovalo moje přesvědčení, protože lidé docela často a mladí lidé zvláště jako vyjadřují své přesvědčení tak, jak vypadají. A věřte mi, že u nás na gymnáziu na ulici Lerchova jsme měli řadu omezení v těch 80. letech, co nemůžeme nosit a co nosit můžeme. A tady v téhleté debatě, to je ta druhá myšlenka o těch našich pravidlech. Všimněte si, že v té debatě často zaznívá ta myšlenka, ale my se musíme přizpůsobit jim, když jsme v té Líbii, Sýrii, Jordánsku a tak dále. A proč oni se nepřizpůsobí nám, kdy my teda se nezahalujeme? No jenomže naše pravidla jsou opravdu jiná než jejich pravidla, ale ta naše pravidla přece jsou právě o tom respektu k té míře svobody. To znamená, já si myslím, že jedna z definic svobodného světa je ochrana toho, že si každý svobodně nosíme, co chceme, ať už dlouhé vlasy nebo krátké vlasy, trička s americkými nápisy, džínsy, anebo tepláky místo trenýrek. Takže já bych řekla, že právě tyto dvě myšlenky, které jakoby v té debatě nezaznívají a které se týkají lidské důstojnosti a potažmo ženského studu a potom tedy lidské svobody rozhodnout si, co budu mít na sobě a pozor zase s tou výhradou, pokud to druhému neškodí, odtud třeba někdy ten chuligán nemůže mít zakrytý obličej, odtud třeba na občanském průkaze asi je potřeba, abychom měli identifikovatelné ty znaky, které toho člověka identifikují. Nicméně skutečně si myslím, že ten typ šátku, který se nosí v tom českém prostředí, čili tedy tam, kde do obličeje člověku vidí, tak vůbec nechápu, jaký by mohl být legitimní účel právě omezení té jeho svobody. A teď myslím v tom smyslu, aby tedy dodržoval všechna ta naše demokratická pravidla. A samozřejmě pak, o to bychom vám mohli udělat tu právnickou přednášku, a to jsou ty náboženské symboly ve veřejném prostoru. A protože ten šátek je, a podle mého názoru, až vlastně třetí, poté, co vyzkoumáme tu oblast lidské důstojnosti a lidské svobody i projevem svobody vyznání. A tady bych řekla, že právě na to evropské státy reagují velmi různě. A jak taky dobře můj předřečník už řekl, zatím ten centrální lidskoprávní soud se na to dívá tím pohledem, ať když je to dobře odůvodněno a když to odpovídá tradicím té konkrétní země, ať si to ten stát reguluje, jak chce.
Takže výsledek je, že když reguluje ženské šátky, tak je to vždycky vnitřní věc toho státu, a když naopak někdo visí tedy krucifixy ve třídě, tak to si taky ten stát může pověsit, protože to je také jeho právo. Takže trošičku ten test nakonec vyznívá ve prospěch ochrany křesťanských symbolů a naopak v neprospěch tedy symbolů islámských. Když bych se na to podívala oním genderovým pohledem, který mě někdo nabízí, tak zase bych doporučila to svěží pohled, a to totiž, pokud tolika lidem vadí islám, je zajímavé, že si vybrali zrovna ten symbol, který je spojený s ženským studem, a nikoliv jiné symboly islámu a jiné projevy, že tedy v klidu obchodujeme s ropou, ale ženské šátky nám vadí. A poslední věc, která je velice zajímavá, protože jsem se náboženským symbolům docela věnovala, právě tady tomu muslimskému šátku, zvlášť ve Francii. Tam je hrozně zajímavé podívat se, protože on je regulován v podstatě od té doby, co jsem to začala sledovat někdy od těch 80. let. A je strašně zajímavé, že pořád je jako předmětem regulace, ten muslimský šátek, ale je opravdu pro mě mimořádně zvláštní, že jakoby pokaždé ta intence, tedy to, co stojí, ta sociální objednávka té regulace nošení šátku, je jiná. Já skutečně vím o tom, že v těch 80. letech jeden z hlavních argumentů byl právě tedy ochrana ženské rovnoprávnosti a to, že tedy když do školy ženy nebudou muset nosit šátky, děvčata spíš, tak se třeba vymaní z té otcovské nadvlády toho nerovného zacházení. Ale musím říct, že to tedy vlastně na začátku 90. let v té veřejné debatě úplně skoro mizí, nebo se to úplně stahuje. A objevuje se tam otázka veřejné bezpečnosti jako určitě hlavní otázka, to znamená to fotografování na občanských průkazech a podobně. A samozřejmě v Turecku i ve Francii stále přítomná zásada vlastně sekulárního školství jako velmi, velmi důležitá zásada vůbec fungování státu. A je velice zajímavé, že třeba ten poslední zákaz, který je už tedy to nošení vlastně šátků po ulicích, tak to podle mého pozorování začalo jednou v létě v Lyonu, kdy vlastně arabské ženy se chodily vlastně k bazénu a měly na sobě ten šátek a chodili s tím šátkem do toho bazénu. A vlastně tam ty argumenty byly spíš jakési sociálně hygienické, protože oni taky ty příslušníci té arabské menšiny ve Francii patří k těm chudším. Čili tam to najednou už opakovalo to, že jako kdyby není nám komfortní, že na ty veřejné bazény chodí lidi, kteří patří k té chudší skupině. A řekla bych, že v poslední době, a tam to ještě jako se přidalo k těm lyonským událostem, to je skutečně, že už je to tedy projevem vlastně extrémní až rasové nenávisti k přistěhovalcům, která odůvodňuje vlastně tenhle zákaz. Takže já jsem tedy nehovořila vlastně, protože ta debata neměla být právní, takže jsem hovořila spíše o té vlastně podle mého názoru zajímavých pozorování, které se týká té veřejné debaty. Tak, já děkuji Kateřině Šimáčkové, velice zajímavý příspěvek a teď už nastal čas, abych uvidíme, kdo se té otázky ujme, přičemž teda rozhoduji, že pravděpodobně to nebudu já se budu snažit být velice neviditelným moderátorem a doufám, že taková situace, abych já musel odpovídat snad nenastane. Takže otázky. Samozřejmě počítáme ze situací, klasika, to nemusíme říkat, že první otázku bude dávat moderátor. Já, ačkoliv se tvářím, že jsem s tím nepočítal, tak jsem s tím samozřejmě počítal. Já mám krátkou paměť, to znamená, já začnu od Kateřiny Šimáčkové. Tam vy jste popisovala, protože mě zajímají ty důvody té regulace. Vy jste popisovala, jak mezi těmi 80. a 90. lety najednou v tom veřejném diskurzu došlo ke změně toho důvodu, kterým se odvodňovala ta regulace. Že z té emancipace těch dívek z toho otcovského vlivu se to najednou překlopilo do těch, řekněme, veřejně bezpečnostních debat. Čím to bylo? Bylo to zjištěním, že ten pokus o emancipaci nebyl efektivní, nebo se to najednou tady tenhle důvod začal prostě vnímat a priori za nějaký podezřelý,
za prostě narušování té tradiční kultury, že v podstatě je prostě, že od začátku jako předsudečný nějak, nebo jaké byly ty důvody té změny vůbec odůvodňování regulace šátku veřejného prostoru? Já samozřejmě asi nemám udělané sociologické průzkumy, je to spíš moje reakce na to, jak jsem se vlastně postupně seznamovala zase s veřejnou diskusí, která probíhala v médiích, třeba francouzských, anebo i mezi francouzskými intelektuály. No já si myslím, že skutečně to téma, které bylo nadneseno v těch 80. letech a na začátku možná těch 90. se to ještě objevovalo, takže vlastně to bylo, ty nositelé téhleté debaty si možná uvědomili, že důsledkem toho zákazu, že tedy se dívali na to, jak to reálně bude potom fungovat v té společnosti a že se to bude týkat velmi úzké skupiny dívek, kterým to třeba pomůže se emancipovat, ale že pro velkou většinu těch dívek to bude vlastně důvod, proč ti otcové jim zakážou chodit do školy. To znamená, že vlastně i to feministické hnutí se vlastně trošičku stáhlo právě s ohledem na to, že není tak důležité, co ty holky nosí na sobě, než abychom je nevyloučili z toho veřejného prostoru a abychom je třeba neomezili cestu ke vzdělání. Takže mám pocit, že ti, kteří měli tendenci jakoby poukazovat na to nerovnoprávné postavení, ti tam většinou chránící lidi rovnost genderu anebo ženská práva, tak se zalekli toho, že důsledkem může být právě to, že ty ženy budou poškozeny ještě více. A pak samozřejmě zase i, když se na to podívám třeba tím holandským pohledem, tak Holanďané zjistili, že je vlastně mimořádně nebezpečné to, co jim připadalo v 80. a 90. letech jako výborný nápad, že si každý udělá školu, jakou bude chtít a bude si tam nosit, co bude chtít, protože to pak vede k úplné dezintegraci té společnosti. Čili zase, když do státních škol nebudou smět chodit děvčata v šátku, oni budou chodit do jiných škol, na které už třeba na kontrolu nad nimi už ten stát nebude mít takovou kontrolu. Čili, že tedy sekulární školství chrání tím, že vytvořím jakési soukromé církevní školy, není úplně dobré pro integraci určité skupiny do společnosti. Takže to si myslím, že byly tak ty dva důvody, které mě napadají v té souvislosti. Předseda tou dobou studovala na gymnáziu ve Francii, rok ve Štrasburku a rok v Grenoblu. A právě se taky setkávala s těma situacema. Ona teda nám to přinášela jako z pohledu toho, který zmínila paní Šimáčková, ona byla přesvědčena i znání té dívky, že prostě budou vyloučeny z toho ze vzdělávání, takže byla jaksi na jejich straně, aby nebyly šanci. Jak to chce reagovat? Já bych možná velmi doporučil vaší pozornosti právě poslední rozsudek Evropského soudu pro lidská práva ve věci SAS proti Francii, kde bylo řešeno právě to zahalení zahrnující i zakrytí obliček, které mě osobně se teda úplně nelíbí, ale zase netroufám se někomu určovat, co smí nosit. Tam totiž najdete v tom judikátu jednak všechny vysvětelné důvody, proč to zahalování zakázat, a zároveň velmi bohatou protiargumentaci ze strany třeba Rady Evropy, nevládních organizací, pak i argumentaci Francie, Belgie, různých dalších přátel soudu nebo oslovených subjektů. A co mi tam zarazilo už na začátku, byl jeden z těch argumentů, jakože to porušuje tradici le vivre ensemble, tedy žití společně. Dříve narození by to možná přeložili slovy soudruh sestraní kolektivu. Jo. A to, že jako se soudružka straní kolektivu, to na mě působilo poněkud děsivě. A další věc, která je zajímavá, že ten zákon dopadá na cirka 1700 žen z 6 milionů muslimů, kteří žijí ve Francii, takže otázka, nakolik ten zákon je tedy nezbytný. Teď teda budíš, Evropský soud ho tedy pokryl. A možná, že to souvisí i s těmi národními tradicemi, jak už bylo řečeno paní doktorkou Šimáčkovou, že teda Turecko má nějaké tradice, Francie má nějaké tradice té laicité a hodnot francouzské revoluce.
třeba Pavel Barša, politolog, potom to přirovnává jaksi ten přístup Francie k menšinám, že oni jsou povinni si vyspléci svoji regionální či individuální uniformu a obléci si tu francouzskou vlastenskou uniformu, v níž se tedy stanou homogenní součástí nebo součástí homogenního francouzského národa. To znamená, že tam je určitý spor mezi tradicemi, mezi uniformitou a individualizací. No a toho Pavla Baršu je to v knize Levintálcova Vzpoura, kde věnuje 2 články té francouzské aféře i reakcím společenské vědy. Takže to velmi doporučuji a nejvíc doporučuji ten dlouhý a velmi inspirativní rozsudek SLP, to SAS proti Francii. Tak, během toho, co tady na sebe reagovali naši hosté, tak jste nepochybně měli příležitost promyslet si tu otázku, a takže nepochybuji, že mi teď tu otázku položí, protože s postupem času budu čím dál tím méně připravený dávat další otázky, takže prosím zachraňte. Výborně. Takže nejdřív kolega, potom kolega za vámi. První se asi kolega představil. Já jsem se hlásil dřív, promiňte. Vy jste to asi přehlédl, pane moderátore, promiňte. Já bych se chtěl paní doktorky Šimáčkové zeptat. Vy jste, prosím, pro rovnost mezi mužem a ženou, nebo ne? Jste. Potom nerozumím, že nerozumím, proč vypichujete ženský stud, co pak my muži nemáme právo mít taky stud, nebo jsme povinni mít nižší stud než ženy, anebo máme stejná práva jako ženy a jsme oprávněni mít stejný stud jako ženy. Opravdu jste ho velmi citelně vyzdvihla, ten ženský stud, proto se vás ptám, abyste se k tomu vyjádřila. Já jsem feministka, ale já zastávám ten názor, že má být rovnost v různosti. Tak jako prostě muži nekojí a ženy kojí, tak jako prostě ženy mají některé vlastnosti, které jsou pro vedení společnosti velmi užitečné, třeba možná i větší míru empatie. Muži zase mají jiné vlastnosti. To znamená, že já se opravdu domnívám, a zase říkám, dívám se na to svým pohledem ženy a myslím si, že je dobře, že v tom kolektivu třeba soudců ústavního soudu jsou nějaké ženy, které mohou mít trošku jiný pohled než muži a je mě líto, že je jich tam trošku méně, než kolik je žen v populaci. Takže já zastávám rovnost, ale rovnost v různosti. Právě proto, že ženy jsou trochu jiné než muži, tak by se měly podílet na řízení společnosti stejně. A vlastně já nemůžu zažít ten zážitek kluka v červených trenýrkách na hřišti gymnázia Lerchové, ale můžu zažít ten zážitek holky v modrých trenkách na gymnaziálním dvoře, takže jsem se vás s ním sdílela. Já jako z toho nevyvozuju, že muži nemají stud, nebo že mají trošku jiný stud než ženy a určitě ho respektuji také, takže třeba tak jako u žen jsou to třeba muslimské šátky, tak u mužů je to třeba turban, který také je takovým symbolem, který je právě náboženským symbolem ve veřejném prostředí, který nosí sikhové. Takže tím, že respektují ženský stud, neznamená to, že nerespektují mužství. Dobře, a teď prosím teda vy jste měl otázku. Já jsem chtěl trošku navázat na předchozí debatu, takže mě trošku mrzí, že jsem nebyl dostatečně asertivní, ale budíš. Chtěl jsem se ptat, jak mluvil pan Kotnišil o tom prostoru pro uvážení, relativně širokém, protože řekněme, že třeba napříč státy Rady Evropy není úplná shoda a ten SLO potom v tomto jakýmsi způsobem zohledňuje. Jestli vás třeba napadá, to je samozřejmě otázka do pléna panelu, nějaké zajímavé nebo pro tuto debatu, pro tuto diskuzi relevantní případy, ne, ale spíše úpravy nošení muslimských šátků, po případě na jiných náboženských symbolů z jiných náboženství v jiných státech. Jak je to třeba upraveno, jaké jsou ty možnosti, čím by se třeba i ta Česká republika, český zákonodárce, kterého tady zmiňovala doktorka Šimáčková, mohl inspirovat, když tu inspiraci neuslyší dnes. Nevím, nakolik vás plně uspokojím. Já jsem si stáhnul asi 20 rozsudků SLP, ale už jsem je všechny nestihl přečíst. Ale jedno je ve věci Dahla, další ve věci Sahin
Další je ten poslední SAS a významný rozsudek se týkal, teď si nevzpomenu, jako Ahmed Arslan a ostatní proti Turecku. Další, co je relevantní, jsou ty krucifixové spory. Velmi, já jsem se to snažil zjednodušeně říci, že shrnout v tom smyslu, že dejme tomu bylo uznáno jako legitimní zakázat nějaké náboženské symboly nebo projevy náboženské ve státních školách a ve státních školách žáků, v každém případě pak ve státních institucích zaměstnanců. Diskutabilní to je v soukromých firmách, které možná věděla doktorka Šarlatová přesněji. Pokud šlo o to Turecko, tak tam Evropský soud pro lidská práva akceptoval zákaz šátků obyčejných na státních vysokých školách, byť pak to bylo zrušeno. A na druhé straně, když chtěl stát trestat nějakou karíku, což je něco jako ruské společenství, které mělo nějaký podivný oděv s turbanem a nevím s čím, tak to už řekl soud pro lidská práva, že už je přes čáru a prostě na ulici si každý nosí, co chce. Určitou výjimkou je tady ten zákaz zakrývání té tváře, kde bylo zdůrazněno, bylo poukázáno na význam tedy role té tváře v nějakých sociálních interakcích, ale ku podivu to bylo podřazeno pod rozpor s právy jiných. A otázka, jestli já mám subjektivní právo, subjektivní veřejné právo znát všechny vaše obličeje a požadovat, abyste se přede mnou identifikovali, to nevím, jestli je úplně reálné. Pokud je o českou právní úpravu, tak už jsem říkal, že tu máme zákon o právu shromažďovacím, kde je plošný zákaz zahalování na všech shromážděních. Působí to velké problémy, protože když máte pak někoho s maskou Václava Klauze, který stojí za práva gayů, tak je otázka, jestli to jeho jednání, byť formálně protizákonné, je nějak nebezpečné nebo není, nebo smrtka pohřbívá demokracii a tak dále. Takže tam je problém a řeší se to velmi složitě nějakými stanovisky, jakože tam, kde to zakrytí slouží k nějaké protiprávní činnosti nebo jejímu usnadnění, což je třeba u těch chuligánů, tak je to společensky nebezpečné, pokud má teda některého z našich oblíbených prezidentů na tváři, protože chce vyjádřit nějaký názor, tak se to toleruje. Teď má to být naopak ještě změkčeno, s tím, že policista nebo zástupce úřadu může na místě umožnit to maskování. Naopak zpřísnit se to má v souvislosti s konáním sportovních akcí, kde prostě je to zneužíváno, to maskování, pak tam lítají světlice, flašky a tak dále. A nezaznamenal jsem žádnou širší diskuzi o tom, zda bychom měli nějak regulovat jiné způsoby zahalování, než v těchto dvou případech, to znamená pro všechny, vždy a všude ve veřejném prostoru. I ta Francie tam má třeba nějakou výjimku pro tradiční akce a masopusty a nějaké takové věci. Víceméně ten francouzský zákaz toho úplného zahalování je vnímán spíš jako politické gesto, byť třeba arabista Zdeněk Müller, žijící ve Francii, říká, že když to řeknu bulgárně, že muslimové už se moc roztahovali a teďka jako, že je to lepší, že jako byla jim dána nějaká mez, hranice a ty Francouzi, že se cítí o trochu lépe, ale neznám tu francouzskou situaci, takže netroufám si odhadovat, jaké reálné dopady to má, kromě toho, že občas nějaká ta slečna paní dostane pokutu za to, že se zahaluje. Nevím, jestli jsem odpověděl dostatečně. Já bych možná jenom dodala, že kromě Francie je to ještě Belgie. Belgie, ano. Toto pravidlo jinak vlastně není tak u veřejnému provozu žádné omezení. Tam vzadu vidím ruku. Pardon. Protože v té Belgii je to ten zákon z toho roku 2010, který zakazuje zahájení tváře na veřejnosti, ale nemají tam ve školách.
Ten stojí jako 2004. Ne, já teď myslím to úplně zaholené. A já vlastně, když jsme potom zjišťovali, jak to je v jiných zemích, a dělali jsme si taky rešerše nejenom rozsudku Evropského soudu pro lidská práva, ale i některých národních soudů nebo dokonce ombudsmanských institucí nebo těch míst pro rovnost, tak jsme dospěli k tomu, že ve školách je to jenom Francie a celá Evropa jinak vlastně nemá asi problém, protože nikde se neobjevily žádné rozsudky a bylo to Turecko na těch vysokých školách, ale to ustoupilo. Přísnější to bylo na učitele a tam je Evropský soud je vlastně tolerantnějších státům říká, že je tam nebezpečí proselitismu, to znamená určité indoktrinace, a to je právě ten švýcarský rozsudek, kdy paní přistoupila k islámu, několik let chodila v šátku do školy jako učitelka a pak švýcarská školní inspekce taky nějak ukázala a bylo to k jejímu propuštění, protože odmítla obložit šátek a Evropský soud pro lidská práva to shledal možným, ale zdůraznil, že protože se jedná o malé děti od 4 do 8 let. A nechal si tam vlastně jakousi zadní cestičku pro děti starší. A německý ústavní soud se tímto zabýval také, tam to vlastně nedošlo až k Evropskému soudu a ten rozhodl, že nejdříve se postavil na ochranu té ženy, řekl, že není to na základě zákona, že nebyly žádné zákony, takže odmítl to, protože oni mají ten stejný, pokud jde tu ústavní jako konstrukci, mají velmi podobnou té naší. Nicméně zabýval se i tou otázkou toho působení na děti od své učitelky, měl na to nějaký výzkum, ten ústavní soud dospěl k tomu na základě toho výzkumu, že to neovlivňuje ty děti, a řekl, že je možné zakázat na základě zákona, takže později několik německých zemí, polovina přijala zákaz šátku pro učitele, pro učitelky tedy, několik pro žáky, prosím vás. A pokud jde o ten soukromý sektor, a ještě jsem chtěla říct, že v Británii, tam všechny vlastně ty rozhodnutí, které se týkaly dětí, skončily u britských soudů. A vlastně prakticky se tam vyvinula praxe, že pokud mají uniformy, tak ta uniforma musí mít nějakou variantu s šátkem. Jo, že má několik jako modelů ta uniforma a jeden z nich musí umožňovat jak ty turbany, tak ty šátky. Takže tam se nedostal žádný jako případ nějakého třeba žáka a myslím, že nevím, jestli učitele k Evropskému soudu. Ale byl případ paní, která pracovala pro British Airways a nosila nějaký výrazný obrovský kříž, která byla to obrovská křesťanka a tam British Airways chtěli, aby to neměla. A tam se za ní postavil Evropský soud pro lidská práva, řekl, že ten dress code není ten důvod jako racionální, tudíž je možno dosáhnout do základního práva. Ale v této souvislosti řešil zase ještě případ jiné paní, která taky nosila křížek v nějaké nemocnici, pracovala na gerontologickém oddělení a změnili jim uniformy, prosím, a na nové uniformě byl výstřih a najednou ten kříž byl vidět a nemocnice s tím měla problém, že to je nebezpečné, že by mohlo jít k nějakému zranění a dostal se k Evropskému soudu a tam ten důvod zhledal soud legitimní toho zákazu, protože by to z důvodu zdraví. Takže takhle nám to ten Evropský soud všechno pěkně rozhoduje. Někdy tak. Ano. A teď tedy jsem vzadu viděl, pan má otázku zřejmě. Mám tady připomínku jako otázku k tomu, co říkal tady pan Podněšil. No, kuriozum
mého kamaráda vypracovává nyní jako bakalářský program na rozpoznávání tváří, čili výstup bude takový, že když by se tady před dveře postavila kamera, tak až budeme všichni vycházet, tak by to v reálném času mělo udělat jmený seznam, pokud to bude mít databázu národních smyslu, případně tohle, čili tyhle pokročily možná víc, než si sféra humanitárních pracovníků představuje. Druhá věc je, že ten šátek v nemocnici je totální hygienický průšvih. A pokud paní Šabatová někde viděla nějakého kolegu v civilním oděvu na áru, tak řešeno to lege artis, tak by následující výplata byla dost výrazně menší. Protože tohle se jaksi neuhlídá se všecko, ale co se uhlídá, tak ty sankce jsou docela drsné právě z toho důvodu, že existují nemocniční kmeny bakterií, multirezistentní kmeny, rezistentní na dezinfekční prostředky a tak dále. A ty šátky jsou většinou z materiálu, který se nedají dezinfekovat, nedá se to vyvařit při 90 a tak dále, čili tohle je opravdu problém. A potom dotaz jeden, na začátku tady bylo řečeno, že ten šátek vlastně jakýsi ani tak moc náboženský symbol není, ale nyní ho vlastně je celá debata o tom, jak háníme svobodu náboženství. Není v tom určitý rozpor? Já jenom úplně konkrétně, nebylo to áro, bylo to jiné oddělení. A samozřejmě by musel být takový šátek upravený, aby byl z materiálu, který je pratelný. Pokud pracují řádové sestry v nemocnicích, tak používají jiný typ té své jako pokrývky hlavy, než v ní chodí po ulici, tak jiný typ oni používají v nemocnicích. Už je to uspůsobeno nemocničním pravidlům, takže samozřejmě je třeba mluvit o nějaké pokrývce hlavy, která je vyvařitelná a byla sterilní. Případně jsou tam potom přímo ty nemocniční oblečení pro určité úkony, což jistě by nedělalo problémy, protože oni mají taky čepici. Já bych se jen vyjádřila k těm medičkám, které paní doktorka viděla ve fakultní nemocnici. Jedná se o studentky z Malajsie, které už léta v rámci stipendijního programu, který hradí malajská vláda, studují v Čechách a nenosí rozhodně do nemocnice ten samý šátek, co nosí v metru. Předléknou si ho. Já nevím, nakolik se orientujete v materiálech, ale bavlna jde vyprat na 90 stupňů, jde vyvařit a není problém, aby byl šátek. Není předepsáno nikde, z jakého materiálu konkrétního musí být šátek, který má muslimka na hlavě. A samozřejmě hedvábí by nebylo vhodné vyvařovat, ale je spousta dalších materiálů, které se vyvařit dají a které si může muslimka vzít na hlavu, stejně tak, jako se dřív nosívaly čepce u sester a tak dále. Prostě dá se tohle všechno v případě oboustranné snahy vždycky vyřešit tak, aby to odpovídalo těm hygienickým předpisům. Něco jiného je možná pak věc na operačním sále a v běžném provozu nemocnice by neměl překážet z těch hygienických důvodů. Jestli můžu zareagovat, když já jsem tady rozpoutala ten zmatek ohledně těch symbolů. To je možná to punčičkářství z mé strany, ale symbolem rozumím třeba kříž, Davidovu hvězdu, eventuálně půlměsíc, byť s určitými výhradami. A to zahalení není jako já tady chci všem dát najevo, že jsem muslimka, nebo si tady jim dal kříž, aby všem dal najevo, že jsem křesťan, ale tam to zahalení není jakoby symbolem, ale je to viditelným důsledkem plnění nějakých právních nebo náboženskoprávních povinností. Takže když budu žid nebo muslim, tak si v restauraci nedám vepřový,
měl bych jíst halal, měl bych se podívat, minimálně mít zakrytý od pupku po kolena jako muž, kdy pokud stejně nebudu mít dlouhé kalhoty a dlouhé rukávy, tak tam mě taky budou koukat špatně, třeba v nějaký Egyptě nebo v jiné zemi. No a podobně po té ženě to vyznání vyžaduje, aby určitým způsobem se zahalovala, respektive halila svoji nahotu. A pak je to tedy v tom diskurzu soudním jako nazýváno, že to je symbol, a já krkolomně říkám, že to je projev dodržování náboženskoprávních norem. A jinak, jestli ještě můžu, k těm nemocnicím mně přijde, že někdy jako mluvíme o tom, jako kdyby v muslimských zemích nebyly nemocnice. Jo, plno českých sester třeba pracuje v Saudské Arábii, která je asi jedna z nejkonzervativnějších zemí, a taky to tam nějak zvládnou. V Indonésii mají nemocnice, v Malajsii mají nemocnice, byť jsou tam mají úmrtnost. Že tam mají dost jako výrazně horší poměry z hlediska nemocničních infekcí. To je možné, ale ještě třeba k podivu sester, tak v podstatě křesťanství vyžaduje po ženách zahalení vlasů minimálně při modlitbě. Jeftišky třeba jsou zahalené celé, v podstatě tím hidžábem, jako použijeme to cizí slovo, a i ty sesterské oděvy se vyvinuly z těch řádových řeholních způsobů odívání. Jo, takže jako určitě asi máte pravdu, že tam bude třeba nějakých hygienických opatření, a nepovažuji to za nepřekonatelný problém. Já bych se jenom vyjádřila k úmrtnosti v indonéských nemocnicích. Vzhledem k tomu, že můj partner byl jako co by ještě student medicíny na měsíc na praxi v indonéské nemocnici, ta úmrtnost je tam vyšší, ale je to proto, že perou jednorázové rukavice, ne proto, že nosí šátky. Oni ty jednorázové latexové rukavice se perou a je to mnohem horší rozhodně aspekt, než to, že zdravotní sestry nebo lékařky mají šátky. Myslím si, že úmrtnost v nemocnicích v zemích, kde nejsou ty hygienické standardy tak vysoké jako u nás, nesouvisí s tím, co má sestra nebo lékařka na hlavě, a je to většinou spíš o té čistotě rukou a nástrojů. Tak prosím, další otázka. Já bych chtěl říct, slečno, ten váš názor na to, že ta vyšší úmrtnost je tam kvůli těm rukavicím, to je váš osobní, laický názor, nebo je to váš názor založený na tom, že vám to řekl váš přítel, anebo je to názor založený na nějakém průzkumu? Protože fakt je takový, že by bylo velice nemilé, kdyby jste zde svůj názor, nebo názor, jak se říká, jedna paní povídala, aby byl tady prezentován jako názor, který platí a který je podložený. Prosím, vyjádřete se k tomu. Já se velmi ráda vyjádřím názor o tom, že čistota rukou je velmi důležitá pro nemoci a úmrtnost. V nedávné době mám takový dojem, že mi ta informace o člověka v tísni přišla předevčírem. Publikoval i člověk v tísni, který vycházel nepochybně z výzkumů. Co se týká mého názoru, vyšší tamní, tak pokud názory lékařů, se kterými mluvím přímo, považujete za jedna paní povídala, tak ano. Je to, lékaři se vyjádřili, že úmrtnost je v důsledku špatné hygieny vyšší. Pokud si my ostatní myslíme, že hygiena není důležitá v nemocnicích, tak je to určitě naše plné právo. Jo, prosím, tady kolega pak vzadu, a bude další otázka, ten kolega. Ja by som prosil skôr o nejaký taký váš subjektívny názor. Ja ako sám osobne neviem pochopiť, ako taká, ako hovorili ste, veľmi malá moslimská komunita, s ktorou aspoň teda ja nevidím nejakú problematickú komunitu, ako mohla z tohto jednoho prípadu vyrásť taká obrovská vlastne debata, ktorá zahrňa vlastne celú Českú republiku a voči ktorej sa vedú spory. Čím to je vlastne, že toto vyústilo do takejto veľkej debaty? Alebo je niečo, čo sa Česká republika bojí z tohto pohľadu, alebo kvôli čomu je to taká kontroverzná téma? Já si myslím, že velký problém
obyvatelstvo v Československu nebo v České republice, je vlastně ten, že my jsme žili poměrně dlouhou dobu v nesvobodě a ta je skoro vždycky bezpečnější. Zvířátka v zoologické zahradě jsou vystaveny mnohem méně rizikům než zvířata v volné přírodě. A teď to ale nechci říkat nijak pejorativně, ale prostě najednou naše společnost byla konfrontována se všemi pozitivy i negativy svobody a na ta pozitiva si velice jednoduše zvyknete, ale cokoliv, co je trošku jiné, než na co vy jste zvyklí, myslím, jako každý člověk je zvyklý, tak ho může znejisťovat a vyvolávat v něm strach. To znamená, že určitě je to něco, co není úplně typické pro českou zkušenost, i když samozřejmě hned se vyhrnuly ty vtipy, že Anežka Česká na nějaké té bankovce má v podstatě ten šátek, nebo že ty babičky na Jižní Moravě v podstatě ve velmi podobných šátcích je ze svého dětství známe. Ale přece jen tam to symbolizuje úplně jiné vlastně hodnoty a úplně jinou tradici, než prostě najednou nějaký projev, který souvisí s náboženstvím vyznávaným v jiných oblastech, než je naše oblast. Čili já bych možná pro některé ty lidi měla pochopení v tom, že vlastně nenávist je velice blízko strachu. To znamená, že si myslím, že to je vlastně obava určitě z přistěhovalectví, z otevřeného světa, z věcí, na které nejsme zvyklí. A ještě si myslím, že to trošku souvisí s tím, že obecně jakékoliv projevy náboženství jsou trošku riskantní v českém poměrně hodně sekulárním prostředí. Takže já jsem o tom hodně přemýšlela podobně jako vy, přišlo mi to docela líto. Ale myslím si, že je to pochopitelné právě tím strachem a tou jakoby nedostatkem zkušeností s tímhletím jevem. A stejně tak jak říká tady kolega, tak v té debatě francouzské se také poukazovalo na to, že to je vlastně strašně malý počet lidí, na který se bude nakonec ten zákon regulační vztahovat, protože ten celý zakrytý obličej nemá hodně lidí. Ale zase je tam ta celková obava z toho islámu, z globalizace, z přistěhovalectví a tak dále. Takže já si myslím, že to můžou být ty důvody, které k tomu vedou. Tady pak registruju další dotazy, které byly, takže samozřejmě se na vás dostane, prosím o strpení. Já bych jenom navázala na paní kolegu Šmarku a pak možná i na pana Podněšila. Já si totiž myslím, a možná vám to všem tak nějak trošku v hlavě taky probíhá, že jeden z těch důvodů, přesně se přikláním k paní doktorce, že to je ten strach a hlavně teda v důsledku asi těch útoků na... Takže, abych to shrnula, prostě myslím si, že to vyvolaly hlavně ty útoky na Světové obchodní centrum, kde vlastně prostě ti pachatelé byli z těch zemí, takže právě ten strach z nás vyvolává tu neochotu přijmout jiné kultury. A to bych taky teda vlastně navázala na pana Podněšila, že si myslím, že ten symbol právě spočívá v tom, že to není jako symbol té víry, ale spíš té kultury. Je to, sama si neumím úplně zodpovědět otázku, jestli to je problém mezi... Symbol islamistické kultury. No, jakože ten šátek, myslím, že ten šátek, jste říkal, že když si představujete pod symbolem jako kříž, nebo tady ty věci, které jste říkal, a Davidova hvězda, já si neumím úplně na 100% odpovědět, jestli tady ten problém je vlastně náboženský problém, nebo spíš problém těch kultur. Kde teda tam v rámci těch islamistických států, tam se to vlastně strašně prolíná. A v Evropě zase samozřejmě jsme v křesťanství, takže já mám takový pochybnost. Vyplývá z toho nějaký dotaz? Ne. Dobře, děkuji, prosím. Děkuji. Já jsem přečetl pár posudků Evropského soudu pro lidská práva k těmto věcem a ještě jiných soudů evropských zemí a zjistil jsem, že prostě to
ten muslimský šátek, ta debata se jmenovala Fulách, deba Fulách, Fulách je šátek. Tak já jsem taky otcem té mladé ženy, která je dcerou Janu Šabatové. Mám informace zprostředkovány také prostě ty soudy, Evropský soud pro lidská práva a další, jako první věc se vypořádá. Já jenom, než pustím kolegu Teslu, bych chtěla trošku, jak jste říkal, že když těch 20 000 muslimů se rozhodne, že jednoho člověka si zvolí někam, je potřeba si uvědomit v rámci České republiky, jak už jsem říkala, ti muslimové, kteří zde žijí, pochází z různých zemí, z různých sociálních zázemí a přestože se o nich mluví často jako o komunitě a také to sama občas používáme, to takové zjednodušení, tak oni v podstatě komunitu netvoří. Jsou to, co je spojuje, je náboženství, ale jinak jsou to lidé pocházející opravdu z nejrůznějších konců světa a často ani se v rámci jakoby té domělé komunity nesetkávají, neznají. Není to nějaká masa lidí, která by šla se stejným názorem za nějakým cílem. Je tam potřeba opravdu vnímat tu heterogenitu a v tom se možná trošku lišíme i od zemí, o kterých jste mluvil ostatních, kde opravdu žije nějaké velké množství muslimů pocházející z konkrétní země. Je to důsledek historických událostí, kolonialismu, smluv o přijímání pracovních sil, například v Německu takzvaný Gastarbeiter. Jenom potřeba si uvědomovat tady tyhle rozdíly mezi tou naší muslimskou komunitou a jejím původem a země, na které jste upozorňoval. Ale jinak přenechám ráda otázku. Já ještě bych tady na to argumentoval trošičku. Máme spolkovou zemí Německo, je to taky několik komunit a víme, že v 30. letech se povedlo jednomu člověku to sjednotit do určitého zapálení, které bylo v podstatě k druhé světové válce. Taky tam je několik různých druhů, různých politických stran, ale nakonec jeden člověk. Že to není homogenní skupina, tak Spolková německá republika Německo nebyla taky, není to homogenní skupina, je tam několik států spojeno do jednoho sdružení. Tady bych považoval to sdružení Islám, nebo jejich víru, a v případě, že by se tady objevil, neříkám, že se to stane, ale to byl člověk, který by k tomu vedl a ti náboženští představitelé na některých těch serverech je to vidět, v podstatě říkají, že příklad není nejnižší věk pro to, aby se žena mohla vdát, že jednoleté dítě, cítí doslova, se může provdat, tak je otázkou, jestli takový člověk by nedokázal pozdvihnout nebo směřovat vůli 20 000 svých spoluvěřících k tomu, aby zvolili jednoho jediného člověka, který bude prosazovat jejich zájmy, řekněme, demokratickou cestou, tím, že bude ovlivňovat tvorbu zákonů. Bych se pokusil odpovědět na to úplně první otázku. Pokud je o to přistěhovalectví, tak říká se, že každá země má určitý nějaký práh. Myslím, že se hovoří o nějakých 7, 14, 10%, kolik procent uprchlíků je schopná absorbovat, aniž by to mělo nějaký negativní efekt. Pokud jde o ty menšiny, které jsou v Německu nebo v Francii, tak z mého pohledu to není ani tak problém primárně náboženský jako problém neúspěšné integrace, kdy tam jsou komunity, které třeba nevidí nějakou budoucnost a zatímco třeba první generace těch přistěhovalců se snažila začít do společnosti plně pracovat a tak dále, tak třeba ta třetí generace má pocit, že je odmítána tím státem, nemá identitu ani vlastně tu prvotní, ani třeba alžírskou, marockou, ani se necítí být součástí, dejme tomu, té Francie. A tam pak může být riziko, že pro ty mladé bude třeba inspirativní nebo atraktivní nějaký fundamentalistický islám nebo salafismus. Byl nedávno zajímavý článek v Respektu, který bylo právě salafistek v Německu
A tam bylo řečeno, že kdyby nešlo o děti přistěhovalců, tak by se děti dneska byly třeba skinheadi nebo anarchisti. Ty salafisti byli první, kdo jim prokázal nějaký respekt, kdo s ním mluvil s úctou, kdo jim dobil nějakou perspektivu a pro hledající lidi samozřejmě může být velké riziko, pokud se připojí k nějakému extrémnímu směru. Zároveň nestotožňuji se úplně s tím názorem, že by zde existoval nějaký jediný monolitní jednotný islám, který do jehož čela se postaví nějaký vůdce a ovládne Evropu, jednak jsou tu stále menšiny a jednak tu máme všichni ty přistěhovalci si nesou nějakou tradici. Velmi často považují za islámské něco, co je pouze nějaká tradice sudánská, syrská, egyptská a tak dále. Další věc, máme zde už i takzvaný euroislám, i máme vystudované třeba v Evropě. A pak zde máme třeba to, co já považuji za rizikové, nějaký ten univerzalistický, fundamentalistický islám, kdy primární příslušnost teda k nějaké abstraktní umě a je vlastně jednoduché, že je Británie nebo ve Francii a tam já třeba to riziko vnímat. Na druhé straně jsem optimista, pokud jde o funkčnost práva, věřím, že pokud zde máme nějaké normy, které budou vnucovány vůči komukoliv, tak jsme schopni udržet standardy lidských práv a zákonnosti, tak jak je známe. A to i případně vůči osobám, které by se chtěly dopouštět nějakých nábožensky motivovaných excesů. A úplně slovo nakonec, jelikož jsem přišel do kontaktu i s imigrační politikou, tak vás ujišťuji, že cizinecká a azylová politika České republiky je velmi přísná. Jsme za to opakovaně kritizováni z různých míst. Azylanté jsou úspěšní asi ve 2% řízení. O řediteli odboru azylové a migrační politiky vycházejí knihy nazvané Praktiky doktora Goebbelse a podobně. Takže myslím, že můžete být bez obav, že zatím se nestáváme cílovou zemí. Já bych chtěl reagovat. Říkáte, že ta druhá třetí generace je nespokojená, což nám dokazuje to, že tyto lidé odcházejí bojovat za islámský stát, nebo účastní se nějakou formou, podporují toto hnutí, protože regulární stát to není. Vzhledem k tomu, že běžná porodnost u normálních Evropanů se pohybuje mezi 1,5 až 1,8 a těchto muslimských přistěhovalců se pohybuje zhruba kolem 8, tak si myslím, že časem by nás poměrně snadno mohli přečíslit, i když ta migrační politika bude velmi přísná. Je to jenom otázka času. Můžete se zeptat, odkud pochází vaše číslo o 8 dětech? Z internetu, nevím teďka přesně starý strán. To byla otázka za váma, pardon. Byla otázka za váma. Jenom možná navázal na to, Stanley Cohen jako jeden kriminolog jako říkal, že 50 let se snažil kriminologii vysvětlit, proč kriminalita stoupá, teď se bude 50 let snažit o to vysvětlit, proč kriminalita klesá. A v zásadě jako to navazuje na ty obavy o vzrůstající nebezpečnosti a přílivu imigrantů. A je takový výzkum, který je dohledatelný na internetu 3 kliky, když měřili britští kriminologové vlastně vlny migrace, 3 vlny migrace a vzrůst kriminality v té době, tak nedospěli vůbec k ničemu v zásadě. Říkali, že kriminalita zkrátka jednoduše nestoupá. To je prostě lichý předpoklad. To je jenom, když budeme tedy jako žonglovat daty nějakým, který můžeme jako vysázet spoustu z toho. Ale mě by zajímalo, teda asi to je otázka na pana Pochměšila, asi otázka na paní Šimáčkovou. Vlastně máme nějakou ústavu, teda listinu práva svobod, která zabraňuje, a to z nějakou instituci, která zabraňuje nějakému formální exkluzi těch lidí. A mě by zajímalo, ale a asi i na paní Šabatové je to otázka. Ta rovnost různosti, jakým způsobem se daří jako implementovat na úroveň bezpečnostní praxe, to znamená na úroveň nějakého profilování policejního nebo nějakého výkon, řekněme, bezpečnostních složek přímo v terénu, vytipování osob na základě jejich náboženství, na základě toho, co nosí třeba na sobě a tak dále. Protože víme, že to vlastně v zásadě funguje a teď nejde o to, jestli to jsou jestli to je náboženská menšina, nebo jestli je to prostě někdo, kdo nosí
na sobě nějakou mikinu, o jejím žlobu se můžeme debatovat, jestli je přípustné nebo není. Zase. Tak jakým způsobem se tohle, jestli potom jsou nějaké zprávy, nebo jestli se paní Životová s tím setkala, nebo tomu, že mu bylo omezené lidské právo na základě toho, že byl posuzován, co nosí, kam chodí, za jakým účelem teda dále. Doufám, že to bylo srozumitelné. Pokud ne, tak se omlouvám. Jinými slovy, zajímá vás, zda nějaké potenciální rizikové osoby jsou sledovány. Jak je ten princip rovnosti v různosti, nebo v zásadě toho, že máme jako nějakou otevřenou společnost, liberální, přenášená jako do praxe, na úroveň ulice, dejme tomu, nebo na úroveň toho, kdo obchoduje s drogami, že víme, že některé skupiny jsou sledovány více nebo méně a tak dále, nebo jestli se, nebo nevíme o tom, nebo jako předpokládám pravděpodobně. A jako jestli se to přenáší na tu úroveň, nebo nepřenáší. Já obecně chápu, kam směřujete, na druhou stranu to je spíš otázka jako kriminologická a tam by bylo potřeba opravdu počítat čísla. Vy směřujete k tomu, že vlastně policejní složky a velice jakoby respektují to, co pro normální život prostě trošku platí, že předsudky vám můžou zajistit nějaké primární přiblížení bezpečí. Že prostě určité předsudečné reakce máme od přírody proto, víceméně zjednodušeně řečeno, že se trošku víc bojíme cizince než našince, že se trošku víc bojíme toho, kdo je trošku jiný než my. A v dlouhodobé historii lidstva se to vlastně projevuje, že to funguje. Na druhou stranu právě teď žijeme tedy v demokratické společnosti, kde jakoby to předsudečné chování už je docela často protiprávní, protože je třeba v rozporu se zásadou rovnosti. To máte asi na mysli. To znamená, někdy se o tom mluví jako o targetingu, to znamená, že se už určuje, kdo bude kontrolován a kdo je potenciálně nebezpečný pro tu společnost a podobně. Obecně právo to sleduje, antidiskriminační právo to sleduje a popravdě řečeno zaměřuje se spíš na ty jakoby pozitivnější oblasti, to znamená chrání proti těm předsudkům lidí v oblasti pracovního trhu, v oblasti přístupu ke vzdělání a podobně. A vlastně v té oblasti kriminalistické do toho okamžiku, než se to třeba stane odůvodněním zahájení trestního stíhání a podobně, s tím třeba soudy obecně konfrontovány nejsou. To je opravdu spíš systémová kriminologická otázka, protože zatím jsme třeba české soudy s tím, co vy naznačujete, vlastně konfrontovány nebyly. Myslím si, že někdy se to objevuje u letištních kontrol třeba v západní Evropě nebo ve Spojených státech amerických. Tam se to už objevilo jako téma v českém prostředí, zatím pokud je vyznáno žádný rozsudek k tomu není. Jenom jestli můžu stručně zareagovat, tak ve Spojených státech na to nějaká judikatura už je, která se týká právě jinak stop and frisk a s tím spojeného targetingu, kde opravdu je několikanásobně víc pravděpodobný, že vás ochytnou, pokud jste černou, než pokud, když nejste. A je to zdokumentovaný v individuálních případech, natočeno na kameru, jak je dnes dobrým zvykem, anebo potom i statistikama, protože já pokud vím, a nevím, jestli Jan Potěšil má nějaké jiné informace. Já taková čísla od nás neznám, takové statistiky, které by něco podobného zachycovaly. Jestli prostě opravdu targetují policisté určitý skupiny, prohledávají spíš určitý skupiny. Já řeknu poznámku, my nemáme ani statistiky třeba k segregaci romských dětí v základních školách, které už jako nám bylo vytčeno Evropským soudem pro lidská práva. Takže my se ani v těch měkčích oblastech vlastně zatím nemáme tohle otázku vyřešené. Já jenom malou poznámku. Já si myslím, že například policistů při té běžné praxi, kdy chodí po ulici a nějakým způsobem že nepoužívají jako kdyby úplně neutrální kritéria, nebo nepoužívají jen ta zákonná kritéria. Dám případ historku našeho přítele Timora Vyšvanatana, který je jiný. A on mi říkal, že byl třeba 50krát kontrolován na ulici, ve vlaku, on hodně cestoval vlakem na doklady. Mně třeba se to nestalo nikdy v životě, kromě 2 situací, kdy jsem byla před listopadem na nějaké akci, kde se všichni kontrolovali. Prostě
nikdy v životě jsem nebyla oslovena policií, abych se prokázala jako občanským průkazem a cestuju poměrně velmi často vlakem. A on od určitého okamžiku odmítal tedy se prokazovat a několikrát telefonoval z policie, že je opět zadržen, než potom se nějak spřátelil s některými policisty a školil potom na některých akcích české policie právě i o tomto fenoménu. To je jediná věc, jinak jako my jako úřad jsme se teda na to zatím nezaměřovali, nemáme v této oblasti podněty a určitě to nebude snadné identifikovat. Pardon, jenom než uděláme druhé kolo otázky. Velmi stručně, já si přiznám, že si nejsem jist, zda jsem správně porozuměl tomu, kam otázka směřovala, ale pokud šlo o to, že ta policie má vytipované nějaké skupiny osob, které sleduje častěji než jiné, tak třeba pokud je o ministerstvo vnitra, to samo od sebe nikoho nesleduje, to pracuje pouze se zprávami jiných složek a samozřejmě policie České republiky i zpravodajské služby sledují takový ten tradiční extremismus pravicový, levicový, takže lze předpokládat, že nějaký krajně pravicový aktivista, neonacista je jaksi častěji a podrobněji sledováno, co koná či nekoná, než nějaký šedivý úředník. A v tomto směru dochází k určité možná selekci pozornosti, ale jako ve směru, která je legitimní. Pak můžou být ty jiné příklady, o kterých hovořila paní doktorka Šabatová, že když budete tmaví a vypadat jako bezdomovec, tak budete kontrolovat i do toho 5krát týdně. No, a když budete takto v saku, tak pokud se třeba večer neobjím, tak ani nebudu. No, takže prosím, já jestli můžu jenom, tam ještě měl otázku, někdo neměl otázku žádnou, a potom dám hnedka možnost vám. Děkuji moc. Já jsem volal, že mám taky otázku na panu Potněšla primárně. Tak se omlouvám. Chtěl bych se zeptat, vy jste se zmínil fungování odboru azylové a migrační politiky. Z toho, co jste řekl, mě spíš vyplynulo, že toho fungování je spíš jakási jako promyšlená nějaká strategie, která by mohla jako odradit ty cizince sem vůbec chodit. Chtěl bych se zeptat, jestli jste to myslel takhle, nebo jestli myslíte, že spíš je ten odbor azylové a migrační politiky nefunkční, což by mohlo být jako chápáno jako nějaká prostě v jakým odboru třeba, nebo v nějakém jiném odpovědném aparátu. Především teda to myslím v tom směru, že třeba uprchlíci často čekají prostě několik let na rozhodnutí, ačkoliv ze zákona by mělo ministerstvo rozhodnout do 90 dní a podobně. No, tak neřekl bych, že ten odbor je nefunkční, tam je ještě problém, že některé věci vyřizuje zase jiný odbor, kde je v podstatě podstav, kde by mělo být 3krát více zaměstnanců, ale nejsou. Takže některé věci trvají třeba 1,5 roku, které měly být vyřízeny za půl roku nebo za 3 měsíce. Ale pokud bych se to zkusil nějak opatrně sformulovat, tak naše právní úprava i praxe nepatří k nejvstřícnější. Já jsem jenom takový pro kolegu poznatek, že nevím, jestli teda české soudy mají s tím targetingem nějakou zkušenost, ale na českém území už to proběhlo shodou okolností, je tam rozhodnutí z roku 2004 sněmovny lordů Regina versus Immigration Officer at Prague Airport, takže v podstatě máme data z území České republiky, kdy došlo k nedovolenému, nezákonnému targetingu romských v podstatě emigrantů z ČR do Velké Británie. Jo, pardon, ještě teď slečná, pak zase bude mít prostor, takže prosím. Mě by zajímalo, podle čeho usuzujeme, že ženy, které jsou zahalené šátkem, jsou méně emancipované než například my, které šátek nenosíme. A pokud tedy dospějeme k závěru, že jsou méně emancipované, tak jestli vůbec o tu emancipaci stojí? Já si myslím, že tady k tomu by bylo potřeba zajít do různých šetření, ale že se nedá určitě podle šátku usuzovat, kdo je nebo není emancipovaný, když budeme za
mluvit třeba o feminismu, tak ten existuje jak v našem prostředí, tak existuje muslimský feminismus a docela takové zajímavé na tom je, že zatímco třeba muslimské feministky v mnoha muslimských zemích bojují za své právo nenosit šátek, tak muslimské feministky v Evropě bojují za své právo nosit šátek. Takže nemyslím si, že by bylo možné usuzovat podle toho, zda žena nosí či nenosí šátek, o její emancipaci. Objevují se pak i případy, kdy někteří lidé na základě šátku usuzují například o vzdělání dané ženy. Nám tyto výsledky vyšly, když jsme dávali dotazníky studentům českých gymnázií, kde se stoupající mírou zahalení studenti dané ženě odhadovali stále nižší a nižší vzdělání. Přestože mnohé ženy se šátkem studují na univerzitách, dělají doktoráty a tak dále. Takže podle mého názoru a informací, které já mám, tak se na základě šátku o emancipaci nedá usuzovat. Tak jo, takže prosím. Chtěl jsem se zeptat, když byste byli tak laskaví a každý jednotlivě odpověděli, o islámu je známo, že své názory a svou touhu po pravdě často prosazují velmi brutálním způsobem. Jsou vražděny obrovské spousty lidí. Víme, že třeba například město Kobane je obklíčeno spoustou muslimů, kteří vraždí jiné obyvatele. Tím je islám známý již mnoho století. Chtěl jsem se zeptat, nebo takhle žádám vás, abyste vyjádřili každý z vás názor. Domníváte se, že opravdu islám je vražedná demagogie? Já ráda začnu, ne. Nevím, co to je vražedná demagogie, ale kdyby byl islám tak násilnický, jak je někdy popisováno, tak už to nejsem ani já, ani vy, ani sami muslimové, a protože by se všichni museli povraždit mezi sebou. A jelikož se nestotožňuji s tou interpretací, která určité jevy nebo excesy vydává za obraz celku, tak se nemohu ani stotožnit s názorem, že islám je vražedná ideologie nebo něco podobného. Já bych jenom ještě ráda doplnila k tomuhle tomu. Vzhledem k tomu, že jste dával příklady, tak ty skupiny, o kterých mluvíte, že obchodují či vraždí, tak často vraždí i samotné muslimy. Jsou to skupiny, které mnoho dalších muslimů zase odmítá, snaží se to vyjadřovat mírovou cestou a tudíž nejsou vidět tolik jako tyto násilné skupiny a je potřeba to takto vnímat. Jak bylo řečeno, kdyby představovaly tyto extrémní skupiny opravdu tu většinu muslimů, tak by zřejmě náš svět vypadal jinak. A můžeme být rádi, že skutečně tyto skupiny nepředstavují většinu muslimů. A přestože je jim v médiích dáván velký prostor, protože jsou samozřejmě mediálně zajímavější, tak mnoho muslimů vyjadřuje naopak svůj odpor k těmto skupinám a snaží se dávat najevo, že tyto skupiny nepředstavují islám takový, jak ho tyto muslimové chápou. Já jenom teď si dovolím velice krátkou poznámku, než necháme tady kolegyní prostor, se k tomu vyjádří, pokud to považuji za hodné. Ano, ale co považuji já za nevhodné, k tomu se musím vyjádřit, a to opravdu už to, že jsem právník, opravdu, když já chci někoho natáčet, a to opravdu já jsem rád, že jste třeba přišli na video, tak chci někoho natáčet, tak podle zákona, ale v podstatě podle pravidel lidského soužití, já bych se nejdřív zeptám, když se nás zeptají, vám to řekli na začátku. A ne to prostě pověsit, to není ideální. Teď vás jenom poprosil tady v tomhle kontextu, aby se to prostě nikam nevyvěšovali, tady tohle video, aby se to nechali třeba pro svůj domácí archiv, kdy už jste si to natočili.
v momentě, jako kdy příště, já nevím, bude nějaká debata, nevím, jestli ještě taková debata bude, tak opravdu prosím s nějakým předchozím svolením, kdy se můžeme na tom domluvit, jestli to probíhá nebo neprobíhá, jinak to prostě není úplně, no a řekněme, že to neodpovídá klasickým pravidlům lidského soužití a vůbec těm právním normám, které tady tohle upravují, vůbec pořizování nějakých obrazových záznamů, výkových záznamů a podobně. Děkuju. To je jenom tady, protože jo, pardon, za chviličku končí debata, musíme za chviličku jít, protože, ale to není, že bych to chtěl, protože za chvilku tady prostě probíhá akademický provoz a tu nemáme na pořád tady tuhle místnost pro najatou. Jo, takže jestli prostě se k tomu chcete vyjádřit, nebo jestli chcete vzít další. Tak tu otázku považuji za natolik nepřípadnou, že na ně nebudu odpovídat. Bravo. Tak. Já Dobře. Tak. Closing question. Agresivní výsledky. Taková otázka. Říkáte, že jakoby islám je jako neúmluvný, ale když ten prorok Mohamed v podstatě popravoval lidi, znásilňoval, zotročoval. A to je přece takový jakoby vaši ikona. Já četl. A tam to tak není, tak jak si tady Bavili jsou konkrétní ikoně toho, tak já teda nevím, já jsem nečetl nikdy, že když Kristus někoho někde přibíjel, jako mu nějak ubližoval. Vy někoho tak možná mě poučíte, rád dovím něco nového. Třeba křížové výpravy. V podstatě křížových výprav, jestli se shodneme, bylo to zhruba 500 let. To je v tím období 500 let, kdy probíhaly tyto křížové výpravy. Tak, že to byla první, byla 1050. Nechci jakoby to. Teď ta otázka samozřejmě, kolik bylo výpadů ze strany islámu před průběhu. Pardon? Jo, ta debata probíhala, jako, můžeme takže to je otázka, kolik potom ten islám provedl výpadů, kolik provedli křesťaní, jaký tam byly ztráty, když to takhle sečteme, tak islám 100% vede, protože za svou dobu, co to statisticky spočítáno některými lidmi, tak překonal veškeré diktátory, které v podstatě byly. Můžu vás povědět, že pochází vaše údaje. Opět z internetu, Já myslím jednoduchá věc, kolik se odpálilo bílých lidí někde a kolik islamistů. Já bych se to myslím poměrně vážně. Ještě vyjmenovat byste je nechtěli. Vyjmenoval. Mohl byste začít, pane. Já bych se pokusil zareagovat, co otevřel kolega vzadu. Myslím, že asi nedospějeme k žádnému smysluplnému závěru, pokud se budeme v pozorkách přečurávat, kdo komu zabil víc lidí. V Koránu jsou samozřejmě násilné pasáže a tu mám Bibli, kde vám můžu přečíst, jak se tam vyhladovala města, včetně sirotků a nemluvňat, jako na běžícím páse. Co je podstatné je, co si z toho náboženského textu vezmeme, zda teda budeme si řídit ve svém životě tím, že tady přece Pán Bůh sám nám povoluje vydraždit město nebo tě klapé, a nebo zda budeme rozvíjet nějaké ty humanistické hodnoty, které jsou v tom judaismu, v křesťanství i v islámu. Takže to je jedna, a pokud už došlo na to přečurávání, kolik bílých lidí se někde odpálilo, tak pro naše média samozřejmě atraktivní nějaké ty teroristické útoky spáchané třeba muslimy. Upozorňuji, že teroristické útoky páchají i hinduisté, sikhové, eventuálně židovští extremisté, eventuálně náboženská pravice v jižní části Spojených států a tak dále. A pokud vás to zajímá detailněji, tak doporučuji publikaci Marka Juergensmeyera Teror mysli boží, kde sleduje ty různé projevy extremismu u 5 světových náboženství. Tak, teď. Já bych poděkoval všem tady a asi poslední věc bych řekl, reagoval na vás. Je statisticky dokázáno, že ve válce v Iráku bojovalo zhruba 10% zahraničních bojovníků, konvertitů,
bílých lidí, prostě, kteří přišli z evropských, z amerických zemí a zapojili se tam do bojů, kteří ale spáchali přes 90% všech sebevražedných atentátů bombových, které se v Iráku staly v době války. Takže můžu vám doporučit publikaci Davida Molleta Foreign Fighters. Čili z toho důvodu bychom se měli bát hlavně evropských muslimů a konvertitů. Ano, přesně tak. Tak to je. To je pravda, ano. To jsou nejhorší zvířata. Já si myslím, že v každé debatě přijde čas, jako přichází čas debatu zahájit, jako přichází čas debatě pokračovat, tak vždycky přijde čas, kdy tu debatu je zřejmě nutné ukončit tady z časových důvodů. A proto vám všem děkuji za účast a doufám, že se někdy uvidíme na